Před časem jste získali dotaci z Evropské unie. Na co byla určena? Bylo to na pořízení nového zásahového vozidla pro jednotku sboru dobrovolných hasičů Škorci. Přímo od Tatra 815 pro velkou plynový hašení. Díky tomu vlastně, že vozidlo bylo pořízeno pro zhoršení klimatických podmínek z důvodu sucha, tak uveze větší množství vody a odpovídající vybavení vlastně k tomu zásahu. Dotace z Evropské unie byla téměř 7 milionů a celková částka pořízení nového vozidla, včetně vybavení, bylo kolem 8 milionů 200 tisíc. Váš sbor spadá do systému GPO3. Co to znamená? Výjezd z zákona do 10 minut, v minimálním počtu 1+3. Jezdová jednotka vlastně zasahuje i mimo katastr obce, nejen mě.